takhle by to nešlo. Takhle by to nešlo. Tohleto jsem našla v dámský šatně klarinetistek skrčený za bubnem. No, za klarinetem bych se nepřevlík, jo? Ale převlík, víš? Za pikolou. Ne, já jsem byl za bubnem jenom proto, protože já jsem se styděl, my jsme se tam převlíkali všechny, jo. Haló, co to je? Tohleto? No tohleto. No tak, no. Nos jako klika od ředitelny, oberličce hnáty křivé, hlas vychřece podoba, snad muž. Víte to jistě? Prověřila jste si to? Ale prosím. Počkejte, to je omyl, že jo? Já jsem hledal pánskou šatnu. No to souhlasí. Pánská šatna to totiž není. No prosím. Tak to tedy nesouhlasí. Jak to? Za prvé, proč tu vůbec něco hledal? Za druhý, jak se sem dostal? A za třetí, komu odcizil buben? Jo. Komu si ukrad buben? Pravdu? No. Hej, já tady zaskakuju za manželku. Vzala bubenice. Vám, že by svěřila tak exponovaný nástroj vám. No, podívejte se. No jo, no, ona má samozřejmě větší ránu než já, jo. Ne, na buben, já myslím, na buben. Samozřejmě, já totiž jsem tady, no. Tak. Proč nepřišla sama? Jo. No jo, no, vy jste dobrá, te. No, no, no. Kdo by zůstal u dítěte? No. Přece otec. No? Co? Otec. Čí otec? Jste přece otcem toho dítěte. No. Ne? No tak. Počkejte, počkejte. Pomalu, tohle už jsem někde slyšel. Čího že dítěte, já jsem otec sám. No tak. To promiňte. Se stane, že? Promiňte. To... Jo, vy máte doma cizí dítě. A to je jedno. Co je jedno, prosím vás? Co já mám doma cizí dítě? Ale to je moje dítě. Co pak může mít někdo podobný dítě, jako mám já? Celý po mně, celý je po mně. Nosánek jak kličička od ředitelničky. Nožičky jak v oberlice, hnátičky křivoučké. Hláseček jako vychřička, co? Jo. Tak dost. Ať řekne, proč nezůstal u dítěte, když jeho manželka má povinnost, a to rychle. No jo, to, co by si se mnou to dítě počalo, prosím. Tě to kojenec. Jejich důležitost žena snad ani nemůže pochopit. To mě žena chápe, že jo? No to jo. No, jenom, že to, co dělám já, víte, no. To by dělat nemohla. Jo, jo. Spíš vy byste nemohl dělat to, co ona asi teď dělá. Já tomu rozumím. Ale to, co dělám vůbec, víte, jako to by dělat nemohla. Ale mohla. Ale mohla. No to teda nemohla. Ale mohla. No to teda nemohla. Co pak to asi děláte, že bychom to my, ženy, nemohli? No. To je. Já jsem totiž herec. Co říkal? Já jsem taky nerozuměla. To máte poslouchat. Já jsem herec. Ještě jednou. No herec! Herec! Já jsem to odezřela! Herec, no to musíte artikulovat. No. Tak, jestli tomu dobře rozumím, vy mluvíte o naučené profesi. No. Vy mé malé, naivní káčátko. Každá žena je herečka.
A každá má talent. To jistě. Jenomže my k tomu na rozdíl od vás nepotřebujeme jeviště. No. Reflektor. Ani partnera nepotřebuje, a ho nezabije. Taktovku. Nepotřebujeme taktovku. Pro pána krále, kde mám taktovku? My to sehrajeme i po tmě. To věřím. Ovšem, má se nemůže jen tak postavit, jako já. Rozumíte, a deklamovat. Duj, větře. Duj. Dež, vichr, hrom a blesk, mé dcery nejsou. A cítíte, jaký je v tom rozdíl? Rozumíte, herec, když se zahrá třeba... Srnu. Ano, třeba srnu. Tak on potřebuje znát ty srnčí problémy. Musí znát jelení problémy. Dančí. Kolouští. A rozlišit je. Herec musí být přirozený. Nechám ty ruce tak, jak mě ta příroda přidělala. Rozumíte, herec musí cvičit. Ta slova z té dutiny ústní a musí jenom vylétávat, jak motýlci klepat se po místě. Lidi je chytají spoustě do kapec. Utíkají s tím domů, najdou pod hrnek, poslouchají, co to je, co to je. A nebo není třeba ani mluvit. Herec se vyjádří pohybem. Co je toto? Hop! Kde já mám kapsu? Hop! Kde já mám kapsu? A každý ví, že hraju kloka na sklerotika, že? To je jednoduché, to je fantaskno. Vždyť třeba například drrrr. Mořskej příboj, že? Nebo jednoduché. Bing! Ňoňoňoňo. Bing! Ňoňoňoňo. Bing! Ňoňoňoňo. Madame Curie rozbíjí atom, že? Já už dělal věci. Já, přátelé, já jsem zrežíroval Krásku a zvíře. Tam o premiéře nikdo nevěděl, kdo je kdo. Tomu já říkám úspěch, rozumíte? Chlap, když se probodne, a z něj vyletí duše. Ženská ta se píchne, pozve se pss. A vyletí z ní bublifuk. Vy ženy, až budete mít premiéru, já budu sedět tam v rohu a takhle mi poteče slza. Pak udělám stojku, aby mi natekla zpátky. Vždyť chlap, když dostane lebku do ruky, napadají ho myšlenky. Být či nebýt. Ženská, ti dáte lepku do ruky. A blekotá. Vzít či nevzít si ještě jeden v doleček. Co by tomu řekl docent Rajko Doleček?